Tak ahoj, moje jméno je Uchábek a dneska bych vám chtěl představit novou knihu, kterou jsem napsal v Eurece. Jmenuje se PHP Rediscue. Jsem fakt rád, že tady Martin a Honza představili Rebita a Redy za mě, protože mi to dost nahrál. Takže co přesně to je? PHPRQ je knihovna pro messaging, pro posílání zpráv, ať už integerů, stringů, komplexních objektů, cokoliv. Prostě můžete do toho posílat jakýkoliv zprávy. Je to celý postavený nad Redisem za použití JavaScriptu, který představil teďka Martin před chvilkou. Díky tomu se to dá jednoduše přeportovat do jakýkoliv jiného jazyka. Aktuálně je knihovna pro PHP, ale kluci v Praze pracují na verzi pro Python a budou to si možná pro další jazyky. Jo? Tak. Nechci tady moc zabíhat do detailů, jak vypadá API, jak se to interně chová, pravděpodobně by to bylo nadlouho a asi zbytečný. Takže bych chtěl spíš říct, odpovědět na otázku, kterou vás určitě napadá, proč jsme se napsali vlastní knihovnu, když je tady Rebit, když je tady Zero Inky, když jsou tady další a další knihovny. Tak začalo to tím, že jsme měli knihu všechny fronty v MySQLce. V MySQLce. Tak, já jsem trošku posral, nevadí. Jednoduše. Já to zkouším tam píšit. Co? Jo, dobrý. Tak, znáte to, je tam tlak od produktu na to, aby všechno bylo rychle, efektivně. Nemáme prostě čas zkoušet každou novou technologii, která prostě přijde. Samozřejmě děláme to, ale prostě není to na každodenní bázi. Takže všechny fronty, co jsme v Eurece měli, byly v MySQLce. To není nic proti ničemu, všechno funguje. Je to transakčně ošetřené, když prostě stroj spadne, tak to naběhne, data se nestratí. Jo, to je fajn. Je to prostě jednoduchý. Ale pak jsme narazili na to, měli jsme nějaký nový task, kde jsme potřebovali použít frontovací systém, protože prostě jsme zjistili, že těch věcí do fronty tam bude spousta. Že tam byly obrovské zápisy a tak. Konkrétně dělali jsme shodou okolností v té době analýzy databáze a zjistili jsme, že nejzatížnější tabulka v Eurece, což prostě ano, máme opravdu vytíženou a velkou databázi, byla fronta. To prostě není v pořádku. Byl to hlavní popud, proč jsme se rozhodli začít používat nějaký frontovací systém. Takže už nějakou dobu jsme věděli o Rebitovi, takže jsme se rozhodli samozřejmě do ní. Je to prostě ultramrdná řešení. Takže jsme do toho šli po hlavě. Každá nová fronta, kterou jsme ve Eurece měli, šla do Rebita. Všechny staré, které se refaktorovaly, tak šly do Rebita. A to byl tak trošku problém. Teda, to jsme přišli na to časem. Tohle jsme dělali asi 2 měsíce a postupně jsme pak přišli prostě nějakým věcem, který nám na tom vadí. První bylo, kdo z vás používal knihovnu pro PHP, pro RabbitMQ, tak určitě ví, je to prostě sračka. Hrozná, nehorázná, nepoužitelná. Což už teda teďka není úplně validní, protože nová knihovna, která už musím říct, ano, dá se používat, je to už docela dobrý. Takže to byla jedna věc, ale tak přesto samozřejmě se dá dostat, že jo, prostě naučíte se a funguje to nějak. No, a pak jsme zjistili, že posíláme do té fronty například 100 milionů zpráv denně. Ale reálně by nám stačilo, když posílám 1 000 000, protože my víme, že když je pošleme, oni se ještě nestihli zpracovat, ale už tam posíláme další, tak už ta první není validní, že jo, to prostě není potřeba i tam držet. To je problém, tohle se to robit neumí. Tam prostě nejde zjistit, jestli ta věc v té frontě už je, nebo nějak vybrat, aby fronta byla unikátní. To prostě bohužel nejde. Ale tak zase, nevadilo to, prostě jsme se tam posílali víc zpráv, jalo to. Ale taková zásadní chyba, prostě, přes kterou jsme se nedostali, byl Carpatch Collector toho Rebita. Nevím, kdo tady říkal, jestli asi to byl Honza. Není to určený k tomu, aby se tam narvali 100 milionů zpráv a čekali, že tam můžou být celý týden. To bohužel takhle nefunguje. Je to k tomu tam tu zprávu dát a pak ji vyndat. No, takhle my jsme to používat úplně nechtěli, dokumentaci jsme samozřejmě nečetli, takže... No, byly tam 2-3 GB zpráv, všechno jelo prostě perfektně. A pak jsme tam jednoho dne poslali 5 GB
No a během asi 20 minut to bylo 10, 20, 30, 40, 50. A pak tady by to ty nový zprávy odmítla přijímat. A jediné, co s tím systémem dokázalo udělat, bylo ten server zabít. Což i přes nastavení persistence zpráv neflashlo na disk, takže jsme přišli kompletně všechny data. Což pro nás byl prostě hrůza a byl to takový zásadní popud k tomu dělat něco jiného. Něco s tím dělat. To, co s tím dělat? To byly další tři eventy teda. Buď teda si tam málo přešel. Jo, to byla taková sázka prostě, co když to náhodou děláme správně, ale jenom to prostě není pro nás, jo. Což díky bohu, že jsme se touhle cestou nevydali, protože bychom přesně na to narazili. A to už by nás produkt fakt zabil. Takže pak byla další cesta, alternativa k Revitovi. Tohle se jsme ani moc nezvažovali, protože prostě Revit je pecka a nemá moc konkurence. Proto, jak jsme ho chtěli používat, si myslím. Takže třetí cesta byla napsat si vlastní frontu nad Redisem. Proč nad Redisem, to jsme ani nepřemýšleli nad jednou variantou, protože Redis prostě známe už roky, víme, jak ho používat a víme, že nad ním fronta jde napsat, jak už Martin říkal. Je to i v dokumentaci, prostě fronta nad Redisem jde napsat, takže bylo to jenom o tom sednout, dva týdny psát a fronta bude. No takže jsme se rozhodli napsat tu vlastní frontu. No a výsledkem teda už je tohle ta knihovna. Ta knihovna samotná se aktuálně skládá ze tří tříd, který byste používali. Je to Q, Unique Q a Pool. Všechny tyhle třídy mají společné vlastnosti. A to nikdy se vám ta zpráva nestratí. To vám prostě garantuju. Pokud to budete používat správně, o zprávu nikdy nepřijdete. A to jak při spadnutí procesu, když vám spadne Redis, když prostě bude atomová válka, prostě o ty zprávy nepřijdete. Drží si to pořadí těch zpráv. Dokonce, když vám spadne proces, vrátíte zpátky zprávy do fronty, jsou ve správném pořadí. Ale pozor, za předpokladu, že to používáte správně, což jsme zjistili, že ani kluci z Prahy neumí, takže... Jo, kdo ví, jak s tím dělat, funguje to. V ostatní čtete dokumentaci radši podrobno. Takže, abych to teda popsal konkrétně, co dělá Q. Je to, jako kdybyste vzali Revita, nastavili zprávy na persistentní a začali to používat. Takhle jednoduchý to je. Prostě tam přidání zpráv, výběr ze fronty, ACK, reject, to je všechno. To bylo jenom tak, aby zde to mohl použít i někdo mimo nás. My jsme to chtěli hlavně kvůli Unique Q. Funguje to stejně jako ta fronta obyčejná, jediné, co to má navíc, je, že ty zprávy jsou unikátní. Takže vložíte tam zprávu, která už je ve frontě a ono se to tváří, jako že tam vložilo, ale reálně se nic nestalo, což je přesně, co jsme od toho očekávali. Funguje to. A třetí, poslední třída je pool. To je hodně nestandardní, nevím, jestli proto někdo z vás najde využití. My jsme měli ten případ, že máme na HVDC asi 12 milionů produktů a potřebujeme u nich pořád dokola aktualizovat ranky. Je to ne každou minutu, ale řekněme, že prostě do jednoho dne potřebujeme, aby všechny ranky v košíku byly aktuální. No a je blbý do fronty pořád posílat, jako spočítej, smaž. Když víme, že těch 12 milionů je tam pořád. Takže jsme udělali to, že jsme udělali třídu pool, do kterých prostě narveme těch 12 milionů produktů a ty se tam točí pořád dokola. Prostě se to zpracuje a hodí se to nakonec půlu. Hodí se tam nějaký timeout, řekněme 12 hodin, den, to je nastavitelný. A po těch 12 hodinách se zpracuje znova a znova. A pořád to takhle jde dokola. Takže to je půl. Tady vám ukážu nějak, jak se s ním pracuje. Ty třídy Q a Unique Q mají naprosto stejný API, protože prostě je to samé. Pool tam má o nějaký metody míň, o nějaký metody víc. Je to všechno v dokumentaci. Ale v základě prostě nainstancujete třídu, flaknete do ní instanci Redisu a dáte tam název fronty. Máte nainstancovanou frontu. Nemusíte se nějak řešit kolize názvu, pokud uděláte stejný název pro Q a pro pool, interně se to samozřejmě prefixuje, takže to vyřeším. Tak, do fronty dáte zprávy přes @items, jednoduše. Z fronty pak můžete vybrat ty položky přes metodu getItems, která má parametr počet zpráv. Nemusíte řešit nějaký čankování, nebojte se, Redis to neschodí, interně se to čankuje tak, aby to Redis se neuklíčilo. Takže můžete si vybrat z fronty 100 000 záznamů, jediný, co to bude trvat. Tak, potom, když máte ty itemy, tak se s nima pracuje. Vždycky s nima chcete dělat dvě věci.
buď jste zpracovali správně, tak pak tam dáte ACK, na to jsou zase ty dvě metry ACK item a items. No a nebo se to posralo, tak dáte reject a hodí se to zpátky na ten začátek roty. Respektive, když byste pak dali get items, vrátí vám to tady ten, co jste zahodil. Že? Pokud vám to někde uprostřed toho procesu spadne, tak to zůstane v processing listu. Pro každou instanci fronty je vlastní processing list. Pokud máte teda 5 mašin, na každý to pojede v 5 procesech a v 5 vláknech, tak budete mít prostě 5x5x5 procesing listů. A všechny se dají vrátit do té fronty pomocí metod RenQ, timeout items nebo RenQ all items. Záleží, jak to chcete používat, přečtěte si dokumentaci a uvidíte. Když ty metody správně zkombinujete, tak jak jsem říkal, nikdy nestratíte žádnou zprávu, máte zaručený pořadí zpráv. Což prostě není pro každý využití, ale pokud vám opravdu záleží na tom, abyste ty zprávy nestráceli, tak tohle je super cesta. Tak, tady je něco trošku z toho interního použití. Čekal jsem, že Martin trošku o těch LuaScriptech řekne něco málo víc. Tak tady máte příklad, jak takový LuaScript vypadá. Ta fronta stojí na LuaScriptech. Je to prostě, dělají se tam právě ty logické operace, které zajišťují to, že se udržuje pořadí, že se nestratí ty zprávy a tak podobně. Tohle je konkrétně příklad z té unique queue pro reject. Jo. Nebudeme to nějak rozebírat, ale je to všechno na GitHubu, můžete to počutit. Tak, co plánuju dál dělat na té knihovně? Jestli se někdo na to teďka podíváte, tak určitě se vám ta dokumentace šit nebude. Je to hrozně špatný, je to prostě popis a píčka. Vím to, plánuju tam co nejdřív předat nějaký praktický příklady, jak to prostě používat, abyste si to mohli vyzkoušet. To samé, když si budete chtít spustit testy a se vás zarazí, že vám to vyplivne jeden test, když jíte tam stovky. Je to prostě, bohužel špatně udělaný, plánu to přidat. Ale co je killer future, na který se chystám co nejdřív, a to nevím, jestli udělám až vyjde nový Redis, nebo jestli to udělám už předtím nějakými vlastníma příkazama, a to je implementace synchronní replikace. My jsme doteďka ve HDC neměli problém s tím, že by Redis spadnul. Měli jsme prostě, jak říkal Martin, nemožnost po každém příkazu synchronizovat na disk, to přesně jsme měli, aby jsme nemohli přijít do žádnou z těch zpráv. Ale zapomněli jsme na to, že prostě máme master a slave. No a teďka po půl roce se prostě master rozhodl, že prostě půjde do Kitek a s ním šlo do Kiteky pár zpráv, což nám prostě rozhodilo systém a nebylo to dobrý. A bohužel na to aktuálně není žádný řešení, kromě implementace tohohle z toho. Takže to plánu udělat co nejdřív, aby teda platilo opravdu to, že žádnou zprávu nestratíme. Tak, pokud vás to teda zaujalo, tak budu jen rád, když se na to podíváte, stáhnete. Je to na GitHubu nebo na Composeru, od dneška potom, co jsem toho tagoval konečně. A je to teda pod eurek.php.rq. To je za mě všechno. Doufám, že vás to úplně nenudilo. A budu rád za jakékoliv připomínky, návrhy, cokoliv. Na Twitteru, na e-mailu, nebo... Jo, a k tomu molu, když jste viděli ty piva, mrkněte na ten Eureka Refs, máme tam disky a tak, a zajímavé fotky. Fakt, záložka fotky. Tak, nevýhody oproti dobytu, no, nenapadá mě teďka asi to, že to není tak známý, nemá to jméno. Vyzkoušejte sami, umíte, no. Nenapadá mě vyloženě žádná nevýhoda. Samozřejmě takhle, je to jednoduchý, to je důležité, to jsem zapomněl říct. Oproti Revitu to neumí nic, jo? Dělá to prostě ty jednoduché věci, přijedou do fronty, vzít z fronty, potvrdit, zahodit, to je celý. A to se mi na tom líbí, proto jsme to psali, protože tomu rozumíme, protože je to jednoduchý. Na Revitu mrda, jsou tam konzumři, fronty, všechno, miliony věcí, ale jak to sakra používat, jo, prostě. Tohle je hrozně jednoduchý a to je podle mě hlavní výhoda. Takže jako nevýhodu můžete brát, že tam nějaké věci chybí. Ale pozor, to se všechno samozřejmě dá dodělat z té aplikační stránky, že jo. To jsem právě, proto jsem tuhle knihu napsal, protože mi vadilo to, že ten podle mýho Revit řeší moc zbytečných věcí. Tohle se vy si všechno můžete pořešit v aplikaci, ty rozdělení do víc front, prostě chcete udělat ten fan out, no tak udělejte 3 fronty. Jednoduchý prostě. Tak, jak je ošetřené, aby se jedna zpráva nespracovala vícekrát ve dvou různých konzumerech? Redis. Běží v jednom vlákně. Nevím, jestli jsem odpověděl jako správně, Martine, myslím, že jako... No, já bych právě, mě to právě zajímá, protože ty
tam vyberej v jednu chvíli nějakým způsobem ty messages, nějaký počet. No a teďka oni v té frontě nějakým způsobem... Nejsou. To je možná ten... A co když to v chvíli spadne? Tak, to je možná ten detail technický, který jsem mohl říct. Když se dělá ten výběr, je to teda v listu, fronta je list, ne půl fronta, jo, je list. A ve chvíli, kdy se vytáhne z toho listu, tak se to hodí do druhého, do procesing listu. A to je atomická operace. No, respektive všechny ty loss scripty jsou atomické. Takže je to testovaný, v kteroukoliv chvíli může vypadnout release server, může vypadnout spojení, ty zprávy se nikdy nesradí. Hodí se to z jednoho listu do druhého, teď to chcípne, no tak ty nainstancuješ třídu znova a řekneš, že chceš to procesing list hodit zpátky na vršek té fronty. A vzhledem k tomu, že release je, je v jednom vlákně, tak když tohle jsou dva konzumeři, no tak prostě jeden z nich jeden bude dřív. Z této přednášky mám pocit, že to lze použít špatně. Jak, tedy jak vypadá špatný use case? Tak, můžu vám říct, jak to udělali u nás kluci v Praze. Nemohl jsem to věřit. Prostě udělali frontu, spali tam věci, super. No a pak si udělali 30 threadů, kde to brali, to z té fronty. No a to bylo celé. Dávali tam nějaký ACK, rejecty a tak, ale co když ten thread spadl, že? No tak se to zůstalo v těch processing listech. A to je problém. Takže prostě jakmile z té fronty vyberete a vytvoří se processing list a vy ho musíte vyčistit. Pokud to neuděláte, no, tak se postupně to plní a plní a plní a pak to prostě jednou chcí, takže jo. Takže jediný co, tak prostě když vytáhnete z té fronty, musíte to nějak akceptovat, rejectnout, něco s tím. A nebo před každým vybíráním z fronty vyčistit ty processing listy. Na to jsou tam ty metody get timeout, re-enqueue timeout items a re-enqueue all items, případně ty samý, ale verze drop, který dělají, jestli tušíte co. Tak. Já to vždycky říkal, můžeš být úplně blbej, ale musíš si mě poradit. Jinak jo, je to tak. Myslím. Tak, jaký je performance rozdíl mezi unique queue a standard queue? Musím říct, že jsem to nikdy neměřil, ale můžu vám přesně říct, co je tam navíc. A to, že pro každou frontu je tam set, redisový set, a při vkládání, při re-enqueue do té fronty a tak, se kontroluje, jestli ten item je v setu a pak se to do toho setu vkládá, takže ve smyslu můžeme počítat nějakých 5 operací navíc pro, řekněme, každý požadavek v Redisu, což prostě jako není moc. Myslím si, že si toho reálně úplně nevšimnete. Kdybyste to srovnali s tím, že byste tam posílali 5x víc zpráv, narostla paměť, iterovali byste přes víc věcí, myslím si, že to jde na stejno, ale možná časem udělat nějaký benchmark a uvidíme. Je možné to škálovat? No, prostě se tam flákne instance Redisu, takže když tam dáte instance Redisu, která vede na Redis cluster, tak je to škálovatelný neomezený, bych řekl. My to Eurace používáme na spoustu věcí, na fakt velkou spoustu věcí. Máme, řekl bych, asi 20 instancí Redisu, kde v každý je 5 giga paměti třeba. Jo, je to fakt velký. Ten pool, co tam máme, tak je tam vytvořený vícekrát, všechno je to replikovaný, řekl bych, že jako škálovatelnost docela dobrá. Tak ještě nějaký dotazy přímo od vás? Tak jestli nic, tak díky moc za poslech.